také zápasíte s tím, jestli si máte pořídit objemovou nebo prodlužující řasenku a že ideální kartáček na trhu neexistuje, zbystřete. U nás můžete mít obojí. 1.3. představujeme Legendary Length řasenku, která obsahuje unikátní technologii budoucnosti s obsahem polymeru, který zajistí efekt prodloužení, navíc se zužujícím kartáčkem, díky kterému budete mít husté a dlouhé řasy, jak z Instagramu. Už žádné umělé řasy. Tato řasenka zvládne obojí.